Sladké námení. To je dobrý docela. Co to je? To je nějaký atlet asi. Uněsnu těch starých snů nádherných. No nazdar, co tady děláš? Já jsem si říkala. Já jsem si ještě dala sprchu, jestli to nevadí, venku hrozí vedro, víš? V pohodě, v pohodě, hele, to je úplně skvělý, takže my můžeme začít. A vás vítám u nového dílu Atletika Live. Já jsem si tě teda pozvala do atletického pořadu o atletice, ale já jsem si tě pozvala i, aby jsme si zkusili spolu nějaký atletický abecedy, ale koukám na to, že jsi zraněná, tak co ti je, nebo je no to vážné? Naštěstí jsem zraněná a nemusím tady běhat, což mi teda jako opřímně moc nejde. Aha. Ale no trošku jsem se poranila, teďka jsem byla pryč v Paříži a nějak se to celkově vylilo. No protože samozřejmě jsme si měli i zaběhat, ale já se s tebou chci pobavit i o hokeji, protože teďko bylo mistrovství světa v hokeji, uspěli jsme, byli jsme bronzoví. Já miluji hokej, já jsem pracovala u Jardy právě dva roky, takže a mezi sportu se mám hrozně moc kamarádů, včetně tebe, takže a mám moc ráda. No právě, jak jsme se náhodně seznámili, že jo, na Instagramu. Elizabet Kopecká, česká zpěvačka, která vystupuje pod uměleckým jménem Zalbet. Je stříbrnou finalistkou Superstar 2021 a je nejen kamarádkou Nikoli, ale také hokejové legendy Jaromíra Jágra. Pro jehož klub Rytíři Kladno dva roky pracovala. No na Instagramu jsme se seznámili, mě totiž spadla do oka, jak jsem právě byla v Superstar, zrovna to bylo v té době. A zaujalo mě, že jako hezká opravená sportovkyně a to no, já jsem se zrovna, já se vůbec na Superstar nedívala, ale právě jsem se dívala, že jsi hrozně hezká, ale až taková jako jiná, než klasický lidi, co jsou Superstar. Takže jsme se pak takhle jako začali sledovat navzájem a najednou Insta friends. A pak jsme se potkala na té akci a... No. Pak už to začalo kafíčkování. Už to jelo. Hned to teda zvalo na party, ale no to bych neměla říkat. Bro. No jo, tak to bylo po sezóně, víš, no co jo, to nevadí. Tak, tak mě zvala na party, já jsem našla ona viděla. No tak teď jsme teda na už atletickém stadionu, jsme právě teď na Dukle. Je to tady hezký, no. Mají to tady pěkný. Mají to tady hezký. No ale já jsem se teda na to konto chtěla zeptat, ty se zajímáš o hokej teda, něco ti říká i fotbal určitě, že ano, jo? Ano. A jsem tam velice orientuju. Atletika, to se jdu upřímně až od té doby, co se známe, abych tě mohla fanit. No jasně, tak se super, že máme dalšího nového fanouška. A já jsem se chtěla zeptat, jako udržuješ se něco, co děláš, jako běháš? Hele, neběhám, já chodím hodně velký tury, dělám pilates, teďka si scháním upřímně trenéra bych chtěla hrozně, protože měla jsem pár hodin, tak by jsem to chtěla zkusit jako pravidelně mít trenéra. Na sebe zapracovat. Jo. A plavu, mám ráda hodně plavání, to bude to přeplavu upřímně jako spoustu kluků. Michaela Phelpsa třeba. No to ne, takže yes. Jaký amatéra, ale no, každopádně mě sport teďka začal strašně bavit a je to pro mě důležité, abych na pódiu vypadala hezky, takže no, já to chci zamakat. Takže musíš mít fyzičku. Přesně tak. No já jsem ti ještě chtěla něco říct, ale to ještě řeknu mimo kamerou. Podělej, tak pojď. Sladké mámení, dalek lákavých, OK. Těch starých snů, nádherný. Tak to umíš teď, tak dám. Já jsem hlásím do Superstar. Léto tryskem pádí čas nikoho příliš nešetří. Rychle k městu zády, nebo jen paží na pečín. Žádný z nich řády, žádný schona, žádné závětří. Vytáhnout nižší sny. A to už myslím, že stačí. Tak my jsme se seznámili na Instagramu. Takže možná se i protože s holkama seznamu na Instagramu. No teď jako i na Tinderu a tak, že to, což si nedokážu. Mě Tinder zablokoval. Jak to? Proč? Ne, tak já makám. Ne, mě to není souzeno, mě to hlavně nebaví. Já jsem byla taková s kamátkou v Paříži a ona řekla, udělej si Tinder. A on se říká, nevím, tak jsem se udělala, dala jsem tam ty nejlepší fotky. A oni mě zablokovali. Oni mě zablokovali, myslím si, že to nejsem já. To si děláš první. Fakt. A dokonce mi zablokovali budoucí jako vytvoření účtu. Takže což je dobře, protože to je osud, že tam nemám být.
No ty krásně. To ani nemám čas. No tak to je hustý, ale byl jako... jako experiment a bohužel mi trval ani 24 hodin. No a tak jako jak se teda seznamuješ jako normálně teďko teda, když nemáš ten Tinder, nemáš tam přístup? Mě baví přes kamarády, anebo na akcích, to mě baví nejvíc jako face to face. Jo, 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 na eventech. Moc nebaví víc. Jako, no, na, na eventech. Eventech, jako víš co, jídlo no, zadarmo, drinky zadarmo. Přesně, tam vždycky u toho rautu se vždycky s někým potkám. Jo, prostě zrovna... jídlo spojuje lidi, prostě jo. Vždycky. No. Takže... Jak jsi se seznámila s Jagrem třeba teda? Taky u routu, no. Fakt? Na eventu. Na eventu. Na beauty eventu, jo. Prosím? Šel na beauty event, jo? jako kam šel? Šel na jídlo event. Ne, to bylo, to je už strašně dlouho, jo. To už třeba tři roky, no. No, protože to třeba lidi určitě zajímá, víš co, jak tohle to jako... No na akci, no. A taky tam právě měli raus, takže tam... Jsme se všichni najedli a napili, mám pil hodně kafe, to pro promění a do teď jsem na to prázdná. Hodně kafíček a to bylo, tam jsme se seznámili, bylo to strašně fajn a to hrozně hezky vzpomínám. A jinak... A ty právě pro hokej si teda zpíváš před zápasama? No já bych chtěla zpívat pravidelně pro hokejisty před zápasama, ale jo, zpívala jsem Jardovi párkrát, mě to hrozně baví. Ten spot strašně ráda, ještě víc mě baví sedět jako, ne sedět, ale stát na střídačce. Aha, tam se dostala, jo? Tam je super místo, víš, oba týmy. Jo, jasně. Víš hru. A ne, to fakt jako jsi přímo u hry, mě to baví moc. No, já jsem se totiž jako s Kestlíkem, s mým přítelem fotbalovým hráčem Bohemians. Fotbalovým, to je hezký. No, takže my jsme se seznámili právě taky přes jídlo, hodně jsme chodili jíst na jídla a přibrala jsem taky 3 kila potom. To je taky hezký. No, taky. Láska prochází žaludkem, že jo, jak se říká. Jídlo. A mě zajímalo, jako když já teda mám fotbalistu, tak co tě víc teda bere, jako když jsi tak do toho hokej, spíš hokejisti nebo fotbalisti nebo fotbalisti nebo kdo? Asi záleží na tom, jak je, no takhle. Takhle, týmový sporty mě baví hodně. Mm-hmm. A mám tam právě, jak jsem to říkala, spoustu kamarádů, takže ono potom těžké jako někomu si jako uvěřit, když jako je znám z první ruky, jako když jsem tam pracovala, víš, u Jardy. Ale nevím, asi záleží na je to kus od kusu. A měla jsi někdy sportovce? Měla, no. Já, jako já pár jsem neměla. Já jsem ale neměla vlastně moc jako sportovce. Ale přitom máš ráda sportovce mám, jako ale neměla jsem jako nějak. No vidíte, tak můžete psát Elizabeth na její Instagram. Ne. Na Tinder ne, ten máš zablokovaný, že jo, tak to je blbý. No tak to je fajn, no tak to nemůžete, jsem se rada. Nemám čas teďka. Jo, říká u Faluši, já nemám čas, takže nemám čas. Já se soustředím na svoji kariéru. A to mi říkal i Jarda, že se mám soustředit na kariéru, takže teďka já... Až to přijde, tak to přijde. Zatím randím se vzduchem a vlastně nám to klape. Já jsem se taky na to vykašlala tenkrát, jakože říkám, já se budu právě soustředit jako jenom na sebe. A pak úplně přišel Daniel Kessel a já úplně, Daniel tak já to Kessel. Teda ještě zkusím s těma klukama. Když oni jsou všichni zadaný hlavně, už taky. Jsou, chodí takhle s atletkama, jo. No. Tak teď jsme si z toho dělali trošku srandu, každopádně já jsem se teďko chtěla pobavit o tom, jak se vypořádáváš se stresem, protože já třeba mám hodně stresující momenty před startem a celkově v té přípravě jsme vlastně jako sportovci hodně ve stresu. Tak mě zajímalo, jak se s tím vypořádáváš ty jako před vystoupením, protože to je podle mě jako dost důležitý, protože je na tom hlase hodně slyšet ta nervozita. Já to hodně na to trpím a během Superstar jsem musela dělat takové jako cvičení, opravdu dělám vokální koučka a teďka na tom furt pracuju. Že hodně jako to prodechávám, nebo třeba i zadržím třeba dech na pár sekund, to strašně pomáhá, nebo taky to uvědomění, že vlastně, ale úplně co nejvíc jako žene dopředu, abych neměla trému, je to, že vlastně si něco chci dokázat a že se to nechci zkazit tou trémou a tím stresem a že se sebe chci vydat maximum, takže možná během Superstar to působilo, že jsem byla taková hodně jako naštvaná a taková bojovnice během těch vystoupení, ale bylo to jenom kvůli tomu, že jsem se jako extrémně vybičovala k tomu, aby jsem nepovolila, aby ta tréma mě nedostala. No právě vím, že na tý Superstar byly takový dva tábory lidí, někdo tě miloval a někdo někomu vadilo to právě, že jsi taková vážnější, že prociťuješ hodně ty písničky a tak. Tak jak se třeba vypořádáváš i s hejtama? Jo, já jsem to jako došla do takové fáze, že se člověk nemůže zavděčit vždycky všem. Takže jsem s tím smířená a věřím, že si mě najdou mě lidé, kteří třeba se jim bude líbit moje tvorba a proto to dělám. A ty, kterým jsem jako nějak nesedla třeba, tak to se prostě stává a
Já jim to nemám za zlé. A když jsme se bavili o tvojí tvorbě, tak ty teďko chystáš svůj song, jmenuje se to Summer Boyfriend. No, je to poprvé tady teďka. No. Řekla jsi vlastně, jak se jmenuje. No. Takže to bych chtěla najít si nějakého Summer Boyfrienda, jak jsme se o tom tematicky bavili. No, ten text je takový hodně jako, hodně takový crazy a úplně si nemyslím, že vypovídá úplně o mě, hodně jsem se inspirovala, ale když jsem to nahrávala, tak jsem se o toho strašně bavila, byla to opravdu legrace a přijde mi to vlastně takový jako hrozně jako vtipný a vlastně proč ne? No vidíš, tak se na to těšíme, já už jsem totiž slyšela nějaký trošku teasery, jsem jim pouštěla, tak uvidíme a můžou se diváci teda těšit. Snad si to bude líbit. Na tvůj song, první. Ano, přesně tak, jestli první to zvládnem, tak koncem teďka ještě června. To mají docela dobrý trávníček ty fotbalisti, víš, takový vymazlený vždycky. No, to prostě jsou rozmazlený. No, příštím životě chce být buď kopačka nebo hokejka. No, a je to lepší. Ano, samozřejmě ve všem, že jo. Ale já jsem se chtěla zeptat, mě třeba trvalo jako 2 roky, než jsem pochopila offside. Víš, co to je offside? Já vím, co je offside u hokeje. Takže... A co je offside u hokeje teda? No, jako? Když tam je puk. když je puk dřív za modrou než hráč, nebo když hráč je dřív za modrou než puk. Prostě je to takový nějaký... Okej, vůbec to nechápu, tak možná někdy na hokej mi to třeba ukážeš tu situaci, ale tak absolutně. Já to nevím vysvětlovat, ale vím, co to je, že ti to ukážu, až se to stane. Okej. No protože jak se teď bojím o tom hokej, tak ty jsi hodně do toho taková zainteresovaná, že by tě i bavilo teda dělat nějakou jako profitušku, takhle. Přesně jako... Přesně tak, to by mě moc bavilo, protože se nebojím sportovcům, protože pro některý lidi můžou být sportovcům moc takový asi jako direktivní, přímý nebo takový ostrý a jakoby, jak jsem u toho pracovala ty 2 sezóny, tak mě to docela otrkalo si myslím a mám jako kamarády, tak a bavilo se mi možná i pracovat. A když říkáš, jak jsi u toho pracovala, tak co jsi tam dělala u toho Jaromíra? Já jsem tam byla v marketingu a u zápasu a bylo to strašně příjemné a hodně na to ráda vzpomínám. Samozřejmě hudba je můj největší cíl a vášeň a teď jsem šťastná, že to konečně můžu jakoby dělat. Ale určitě s tomu nebráním do budoucna, kdyby jsem se třeba propojila ten sport s tou hudbou, protože... Jako moderátor třeba. No uvidíme, možná, jako proč ne. Mě ten sport hrozně baví, takže baví mě ty lidi okolo toho, takže... Super. Se toho chci úplně vzdát. Takže další důležitá informace je ta, že Elizabeth teda má zájem o to být moderátor. Takže když to nevíde s tím Summerboyem, teda, tak teda budeš moderátor, jo? No, tak uvidíme. Nechám si všechno, tak já jsem studovala mediální studium, mám magistra z Karlovky, takže ono to je tomu blízký. Ještě chytrá, krásná chytrá, no, tak děkuju. To je vražedná kombinace, teda. Děkuju, no, takže mám k tomu blízko, takže nějaký plán B tam snad jakoby je, když to hudební kariéra úplně neklapne. A i kdyby klapla, doufám, že klapne, tak bych stejně se jako určitě chtěla věnovat i jako tomu sportu, nějaký jiný sféře. Tak až třeba nebudeš mít zraněnou nohu, tak si můžeme teda příště zaběhat. Tak? No, ano, přesně tak, to můžeme. Uděláš mi lepší kondici ještě. Okej, dáme si nějaký zpevňovačky. No, když jsme tam zabočili k tomu Jágrovi zase, jaký byl třeba teda jako šéf, nebo prozrať nám trošku něco víc, jaký je jako člověk? Hele, Jarda je úžasný člověk, jako byl velice inspirativní, vždycky extrémně milý na mě byl a teďka vlastně se ani vlastně už nepracuju nákladně, tak je prostě stále ke mně opravdu skvělej a hrozně si vážím snad toho našeho přátelství, který máme a furt mě neustále jako inspiroval třeba i během toho zpívání, víš, že třeba mi říkal, že se úplně, jak jsme se tady dělali legraci s kluku, jako se sportovců, tak třeba mi Jarda říkal, že třeba s někým úplně nějak extra nevídám, ať opravdu 100% dám do toho svého snu. Protože přece jenom někdy je to tak rozptýlí, se třeba extrémně zamiluješ, s čímž nechci říct, že se nechci zamilovat, ale teď... se chceš zamilovat do toho zpívání. Teď potřebuju se opravdu zapracovat na své kariéře a splnit si svoje sny, který mám a myslím, že kdybych se na ně vykašlala třeba kvůli partnerovi, tak by mě to potom třeba v pozdějším věku dohnalo, že jsem vlastně nemám něco jako splněného. Takže Jarda ti radí i v tom jako v tom tvém soukromém světě jako Jarda mě velice pozbuzuje k tomu, aby jsem nezdávala svoje sny a aby jsem pracovala a aby jsem se nenechávala zbytečně rozptylovat, pokud to není pravá láska, ne? Okej, no tak to je super, ty máš dobrýho kouče. Je dobrý, neboj se a pojď. Já se už se nebojím, ale už je konec, už jdem. Tak nashledanou, byl to tady celý díl a doufám, že se vám líbil. Nazdar! Já tady s toho zvojím, no. Čura play, Harry for sure stay. Jak vůbec se hraný. Necháme tam realitu. Já tady prostě chci bejt za každou cenu. Oliver, to není mokrý. No já mám už to mokrý, ne? Ten zadek, hele. Mám? Mokrý, no. No tak teď už záběry ze zadu už nepůjdou, protože už mám mokrou prdel.
jak jsem si se seznámila já se vzduchem, nebo já nevím. Zase to jede, jo. Já se na to podfláknu. Tak jo. Je. A jsem mokrá. Tak ještě jednou? Ne, dobrý, já se to navážu. Ne, ježiš.